Nás tady u další reklamy, přátelé. Máme tady reklamu na Playboy od značky Playboy Spray, přátelé. A ještě tady mám toaletní vodu, přátelé. Určitě musíte vidět, je dokonalá tato toaletní voda. Vůbec ji můžete používat každý den, přátelé. Určitě ji používejte. Je fakt super a tenhle ten spray taky. Kdo má rád voňavky, tak si je určitě pořiďte. Nejsou zase tak až moc drahý, takže si je můžete pořídit. Jsou super, super, super. A určitě, jak vidíte, ten Playboy musíte mít, přátelé. Musíte určitě mít tenhle ten, aspoň tenhle ten spray, protože určitě vám bude vonět, přátelé. A mám tady tu toaletní můžete používat každý den, jak říkám. Je to super, taky voní krásně. Je sice trošku aromatická, ale bohužel je to tak, ale jsem s nima spokojen. Určitě to používejte, bude to super. Určitě mi musíte říci, jak vám voněj v obě dvě. Určitě doporučuji tyhle ty koupit, určitě si řeknete, to je super. Tak neváhej a kupuj!